první z nich je taktické slanění, slanění hlavou dolů. Jedná se o náročný druh slanění, který se natýčuješ do vrcholových fází. Další části vidíte slanění se sebejištěním, které umožňuje, aby v určitém okamžiku měli cvičenci objevení zlepšení k dispozici. Nyní vidíte šikmé slanění. Pomocí sladovací kozy a vypnuté šikmé hlava. Dále si můžete všimnout slanění, které provádí studentky pomocí sladovací kozy nebo pomocí půlkové sterilizované. Na závěr vidíte slanění se zátěží a pravděpodobně šlo nějakou úrazu. Ale jestli si naše studentky poradí, dispozici mají univerzální transportní jasítka, které 2000, které se používají v armádě České republiky, převážně ve speciální tělesné přípravě. Jasítka jsou rozložená v případě nějaké krize, se slouží jak z takovýto komplet. Další části ukázky vidíte překonání umělých kážek. První z nich je překonání sítě. Můžete si všimnout, že studenti nejsou jištění. Vyžadujete maximální soustředění. Dále si můžete všimnout překonání improvizovaného typu pomocí stic. Jako druh postupů vyžaduje vysokou fyzickou zdatnost. Další překážkou, kterou překonává naše studentka, je překonání žebříků. Mezitím si záchranné družstvo připravilo improvizovaný záchranný systém typu 1 s využitím volné krvné oblasti. Nyní dochází k transportu zraněné osoby. Planek nyní uvidíte po letě pomocí hlavních svěr. Tímto materiálem vytvoří speciální útvary a tím jsou samostatné záchranné rody polovnící a vrcholníků. Tělesná příprava vojáků armády České republiky tvoří neoddělitelnou součást jejich vojensko-odborné přípravy. U nás na škole mají jasnou přípravu studenti 4 hodiny týdně, a to povinně. Studenti civilního studia 2 hodiny týdně. V prvním ročníku studenti projdou základní tělesnou přípravou, na ní navazuje speciální tělesná příprava, která zahrnuje
Hvězda večera. Hvězda večera. Krajní hlavně si můžete všimnout, že studenti postupují pomocí samostatných uzlů, tato činnost je náročnější, pomocí hlavních směr. Najednou si můžete všimnout modelový plán, kde studenti vykonávají způsobem neomezeného a takzvaný plánový projekt. Nyní dojde ke spuštění zraněné osoby. Za právě zkoušení je provedeno pomocí animací osy na dvojko, případně lze provést pomocí dvojité položení kouří. Děkuji studentům a instruktorům za provedení ukázky,